Společnost NWR dnes reportovala výsledky za druhé čtvrtletí, které s čistou ztrátou 30 milionů euro reflektovaly nadále obtížný stav na trhu s uhlím. Ceny koksovatelného uhlí klesly o 17%, navíc se přidal výrazný propad prodejů energetického uhlí a výsledky také nadále reflektovaly vysoké úrokové náklady, které by se ale měly snížit po restrukturalizaci. I přesto, že výsledky na první pohled nevypadají stále dobře, tak my je hodnotíme poměrně pozitivně, protože firma dokázala dále snížit náklady. Její jednotkové náklady těžby klesly ze 66 euro na tunu v prvním čtvrtletí na zhruba 62 euro na tunu ve druhém čtvrtletí, což je výrazně lepší, než jsme očekávali. A její výsledky tak byly na provozní úrovni s EBITDou okolo 9 milionů euro. Lepší, než jsme očekávali my a lepší, než očekával trh. A pokud bychom odečetli i jednorázové restrukturalizační náklady ve výši asi 8 milionů euro, tak by její výsledky byly lepší, než se čekalo i na úrovni čistého zisku. Pro NWR je ale v současné době nejdůležitější probíhající finanční restrukturalizace, která zatím probíhá podle plánu společnosti a měla by být dokončena do konce října. V restrukturalizaci se vlastně jedná o to, že firma by měla snížit své zadlužení zhruba o polovinu, především prostřednictvím odpisu části dluhů. A společnost také plánuje navýšit kapitál o 150 milionů euro, který by měl zlepšit její likviditní pozici a zajistit jí hotovost na příští rok a půl zhruba. Toto navyšování kapitálu se nicméně neobejde bez výrazného zředění podílů současných akcionářů, když bude vydáno asi 6,5 miliardy nových akcií. Takže současnou cenu NWR na burze nadále nepovažujeme za zajímavou i přesto zlepšení na provozní úrovni. A myslíme si, že akcie NWR můžou být zajímavé až poté, co budou reflektovat toto výrazné zředění, které de facto už se 100% jistotou přijde. Z hlediska časového je nyní nejdůležitější 29. srpen, kdy budou schůzky držitelů dluhopisů a tito držitelé musí alespoň 75% většinou schválit restrukturalizační plán firmy. Zatím se zdá, že by to neměl být větší problém, protože firma už si zajistila velkou část držitelů dluhopisů před běžnou dohodou.